Čtyři Němce tady máme, čtyři Němce, kteří takhle, celá dobrý zbraně, proti pěti Britům, různými zbraněmi. O, dva Britové už jsou venku. Třetí Brit je venku. Teď už to vyhrajou Němci. A byl poslední Brit. Nejspíš nemá ani náboje, nebo co. A výsledky je 5 mrtvých Britů. Jeden mrtvý Němec s tím, že ještě minulý kolo to teda vyhráli Britové. To jsem ještě nenatáčel. Tak jo, konec. Tak, dál tu máme menší bitvu s pěti vojáky SEL, což je myslím z Crysisu dvojky. No, mají nějaký normální zbraně. Proti menšímu zástupu zombíků. Schválně, kdo vyhraje? Vypadá to zatím, že asi SEL. Asi to fakt vyhraje SEL. Mají dobrý brokolnice. No. Tak. Konec. Tak. A teď menší bitvička citizenů, nebo občanů, jakože proti policajtům. Občani mají páčidla. Policajti mají ty své obušky. Tady tudy možná jdou uteče. To je jedno, to se snad nevejdou. Fajn. A vyhráli to policajti. Tak jo. Asi konec. No a tak konec našich menších bitek. Ještě. No. To je konec, ale. Nebo to možná není konec. Možná jsem si pro vás ještě připravil vraždění policajtů. Sakra. Tohle už by měli vyhrát, ne? Zombie. Fajn, teď zabijeme zombíky. Což mi ještě připomíná. Je čistý už, ne? Výborně. Nástroje. Clean up everything. Tak, ještě jedna věc tady. A to je zástup zombíků na mostě. Cože? Jo, já mám ignore player, to mi došlo. Výborně. What the hell? Došly náboje. Auč. Kde? Asi spadnul. Thank you for watching.